Ok, takže čus lidi, já jsem Sukice a dneska dáme paranormální příběh. Ok, ta jde o jednu holku, která se jmenuje Kuchisake Onna a pochází z Japonska. A ona pobíhá po Japonsku s takovou tou rouškou. To není v Japonsku nic neobvyklého, protože tam chodí takhle skoro každý. No a jde o to, co se skrývá pod tou rouškou. A ta holka se vlastně dala dohromady se samurajem a ten se jí zeptal, jestli mu je věrná, a ona říkala jako, že jo. A tak on jí rozřezal tu pusu, a pak se jí zeptal, a jsem zvědavý, komu se budeš líbit teď. A ta Kuchisake Onna si vybíjí zlost na ostatních lidech. Jde po ulici a zeptá se tě, jsem hezká? A když odpovíte, pokud odpovíte ano, stane se, strne roušku z huby a zeptá se, pořád jsem hezká? A když odpovíte ne, tak jste mrtví. To si můžete být jistý. Ona má totiž u sebe přehnaně ostrý nůžky a těma vám tu hubu rozřeže. A ta Kuchisake Onna je celkem dobrá stalkerka, protože ty své oběti si zapamatuje a vždycky si je najde a udělá jim to samé, co se jí stalo. Rozřeže jim tu držku. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, zanechte like. Pokud tady bude 20 lajků, tak natočím další paranormální příběh, story. Já se s vámi loučím a u další videa čus.